Na jedné straně domácí miláček Attila Vek, který se po dlouhé sérii 4 porážek dokázal odrazit od dna a získat 3 vítězství v řadě. Náš největší slovenský miláčik, nejúspěšnější slovenský bojovník, který se stal šampiónom Bellatoru a který se na konci tohto roka stretne s Carlosom Vémolom. Avšak počas jeho cesty ho čaká ještě jeden velmi ťažký zápas. Je ním Američan Virgil Cvikr, starý veterán z Bellatoru, Strikeforce, KSV. Po 3 pokusech v těžké váze se vrací tam, kde sklízel největší úspěchy, tedy o váhu níž do 93 kg. Virgil počas své kariéry knockoutoval až 12 súperov. Bude na to Attila připravený, bude schopný tomu vzdorovat. Zářivý úsměv doprovází šampiona všude, kam vkročí. Nikdo o něm nepochybuje. Kurs na jeho vítězství se blíží téměř jistotě, ale cítí to tak i on. Dobrá zatím, Attila. Borec červeného rohu, Attila, pomuchlý vek! Teraz tento zápas dostal som supera z Vicker, je to veľmi kvalitný super. Musím si dávať na ňoho veľmi pozor, na tie jeho údery, na ten stand-up, on mení tiež garde. Preto sústredím sa aj v tých sparingoch a pri tom behu, stále myslím na ňoho, furt mám to pred sebou. Ja keby nerobím tento šport, tak som taký stratený, nevedel by som, čo mám robiť, to proste patrí môjmu životu. Attila nesmí sklamat, teď rozhodně ne. Dokáže ale na řetězu udržet amerického bulldoga. Vypredaná Nepelova arena sa má na čo tešiť. Hlavný zápas večera. Attila Vek, Virgil Cvikr. Poďme sa na to pozrieť.